Já vítám Petra Šídla jako prvního hosta. Díky, Petře. Čau, Michale. Ty jsi měl včera narosky, jak jsi na tom? Narosky jsem měl dřív, ale včera jsem měl oslavu. Takže je to super. Mám takový krásný nadhled na ten dnešní rozhovor. Skočíme asi teda k tomu tématu inovace v korporaci. A ty jsi jeden jako z lidí, který je přes tohleto téma hodně vidět a založil si Direct People, což já vnímám jako, že jsou český IDEO. Kdo nezná IDEO, tak jako americká designová firma. A v zásadě děláte to, že dodáváte inovace na zakázku korporacím. Je to tak. A já ještě tě zneužiju úplně na začátek. Kdyby si mohl říct nějakou tvoji definici, co to je inovace? No, já bych, definice inovace, takový zajímavý téma. Já ještě působím v České inovaci, což je OPSK, která má na starosti, která se snaží zlepšit inovační systém v Čechách, aby se nám tady všem žilo líp, protože skrz inovace tady budou lepší firmy, práce s vyšší přidanou hodnotou, víc odvedených daní. A my jsme si s řadou dalších skvělých lidí před 5 lety řekli, že by bylo skvělý tomu takhle pomoct, když jsme inovátoři. A právě i 3M a David Vrba tenkrát stál u toho. A spousta dalších lidí, kterým se omlouvám, že teďka nezmíním. A vlastně téma, co je to inovace, byla od začátku takový vlastně, ježiš, jako je to nějaká nová mobilní apka, nebo jako musí v tom být nějaká technologie, nebo jako by musí to být cool and sexy, a nebo pak druhá skupina lidí říká, ty inovace mi nechcem, to je takový jako lepení, malování věcí na růžovo, nějaký potěmkiny, to jako my tady potřebujeme dělat biznis a ne žádný inovace. Takže jakoby to je otázka, která se jako mění, vrací. Já už bych ji rád někdy jako usadil někdy, takže za tu otázku děkuju, aby se přestala vracet. Protože nejlepší definice inovace, kterou jsem slyšel, bylo, že to je cokoliv, jakákoliv změna, která má pro někoho hodnotu. Takže je to nějaký posun k lepšímu. Je to změna k lepšímu v podstatě, přesně tak. Takže když je to jenom taková sexy nálepka. Když je to pro koncového zákazníka, tak to může být lepší komunikační kampaň, může to být líp udělaná pobočka, ale může to být i ta sexy mobilní apka. Jo, za předpokladu, že dává nějakou novou hodnotu, jinak je to intelektuální nějaká možná halucinace, jo, některých lidí, kteří si domnívají, že to pro někoho hodnotu má, ale ono ne. Takže toť inovace. A samozřejmě do téhle definice patří i všechny interní inovace, zlepšení procesů, patří do toho výrobní inovace, že jo, kde jsou nějaký lean koncepty a takovýhle. To jsou taky inovace. Byť je ten koncový zákazník nevidí, ale je tam nějaký interní zákazník třeba. Tak já se budu držet toho posunu k lepšímu, to mi přijde jako perfektní definice toho, co je. Ale ještě tím, že jsi teda první, tak tě zneužiju znova, co je pro tebe korporace? Protože my se budeme dneska bavit tady o těch dvou slovech inovace v korporaci, tak pro tebe, pro Petra Šídla, co je korporace vlastně? Ale já jsem si korporaci kdysi pracovně definoval jako firmu, že máš jakoby dva druhy firem. Jeden druh firem bojuje s tím, že má nedostatek zdrojů, aby mohl nějakou skvělou myšlenku vyvalit ven. Tak to je pro mě normální firma. A korporace je pro mě firma, která má přebytek zdrojů, ale musí bojovat sama se sebou, aby něco mohla vyvalit ven. Jo. Takže to je pro mě definice korporace. Takže je to nějaká velikost firmy, která už se zahlcuje trochu sama sebou a tím pádem to sebou nese jako úplně zcela jiný řád problémů s inovacema, než když máš nějakého podnikatele, firmu, o 100, 200, 300 milionech, 30 lidí v centrále, pár desítek obchodníků, to ještě furt jako není korporace. A proč by měli inovovat? Proč tady ty obrovské firmy, které sedí na těch zdrojích, jako, proč by mě něco takového vůbec mělo zajímat? To jsou správné otázky, no. No, protože jinak skončí, že jo? jinak umřou. Byl nějaký výzkum před nějakou dobou, teď si nepomenu na jméno toho profesora, ale cituju vždycky často, studoval, jak dlouho vydržejí firmy na indexu Standard & Poor's 500 za posledních 60 let a zjistil, že průměrná životnost těch firm tam, na tom indexu, byla v 60. letech zhruba 60 let, teďka je to kolem 18 a dál se to snižuje. Ono to neznamená, že ty firmy jakoby končejí nebo krachujou, jo? Tam samozřejmě v tom jsou i různý merge a spojení, ale a joint ventury, ale jakoby ukazuje to jasnou dynamiku v tom, že se tam objevují noví, který jakoby jsou větší, jo, a v tom indexu 500. A ta dynamika je jasná. Všichni vidíme kolem sebe a jsou lidi, kteří říkají, že to, co teď vidíme, a jsou z toho jakoby, takže to je vlastně celý jenom ještě začátek, jako obrovský vlny, která se na nás teprve jakoby valí. A ty korporace
jsou známý příklady Nokia, Kodaku a dalších, kteří zaspali dobu. Hmm. A takže ten důvod je jasný. Hmm. Takže bojí se a potřebujou... Microsoftu, že jo, a všech těchto. Mm-hmm. A mě by zajímal teďka konkrétně ty a Direct People, takže ty máš za sebou podnikatelskou zkušenost, vedl jsi nějakou větší IT firmu, nebo fungoval jsi tam jako obchodní ředitel a potom v nějakou chvíli před 5 lety si řekl, jako budeme dělat inovace pro jiné firmy. Jaký byl ten myšlenkový proces zatím a kdy jsi se rozhodnul jako založit vlastně firmu? Hele, pro mě to bylo dané tím, že já jsem roky dělal, já jsem jako částečně spíš z IT strany a pracoval jsem jako konzultant a řekněme obchodník z IT. A vždycky jsem vlastně řešil to, jak tu technologii použít, aby byla užitečná pro někoho. Mm-hmm. A mě vždycky trápilo, jak ty velké firmy utrácejí, to byly i desítky milionů za věci, které pak jako končily, jakoby... oni se vydodali, ale výsledkově nedodali to, co měli. Já jsem si říkal, čím to jako řešit. Tak jsem zkoumal různé projektové metodiky, málo jsem stal certifikovaný na PMI, projektové řízení, ale pochopil jsem postupně, že to v tom to není. Že to není v tom, jako umět lidem líp důraznic, dát úkoly a odsledovat je, ale že ten problém leží v tom, jak primárně vyrobit něco, co někdo opravdu chce. Hmm. Protože ten problém není v té výrobě, jakoby, když už víme, co máme vyrobit. Ty exekuce, jako někde je to lepší, někde horší, ale v zásadě se to umí. Jo. A problém v tom, že se často vyrábí něco, co lidi nechtějí. Krásně to řekl, myslím, že to byl Ash Mauri, a on řekl, life is too short to build nobody wants. Hmm. A vlastně ta fáze před tou, než se začne vyrábět, ta přípravná, kdy se má jako zjišťovat a designovat ta věc tak, aby byla užitečná pro někoho, aby někomu pomáhala v jeho životě, tak ta se strašně přeskakuje. Hmm. A já jsem to tenkrát pochopil právě díky tomu IDU, díky dalším metodikám i díky tomu, když jsem měl možnost být s Czech Accelerátorem Silicon Valley, s jedním startupem, a vlastně nějak tak jako na mě v jedné fázi před asi těma 7 lety postupně mi to celé jako docvakalo. A já jsem si řekl prostě, tyjo, to je jako silný, to je jako velký. Objevil jsem Steve'a Blanka a řekli jsme si, tyjo, jakoby... A protože nás vždycky bavilo rozjíždět věci a řekli jsme si, tady konečně nějaký fundament, jakoby na čem se dá to stavět jako řemeslo, a ne jako nějaká magie a černá skřínka, že podnikání to vždycky bylo takový jako, že to je o štěstí a ten se dobře narodil, ale to je blbost. Prostě jak podnikání, tak inovace mají společnou jednu věc, že to je prostě řemeslo, že se člověk musí naučit. Jenom do celkem nedávné doby na to vlastně neexistoval žádnej jako žádná roadmapa, jakoby, jak se to učit a co se vlastně učit. Až vlastně teďka v poslední době, což je skvělý, se to objevilo. Ne? A to si řekneme. Já chci jako se podívat i na nějaké praktické věci, ale ještě než se podíváme na nějaké vaše, nechci říct, že úspěšné projekty, na ty se podíváme určitě, ale mě by zajímal úplně ten první projekt. Jako když jste jako si řekli, dobře, budeme dělat tuhletu věc, šli jste, někomu jste zaklepali na dveře a řekli jste, my vám tady neseme tu inovaci, tady prostě je a my vám ji jako uděláme. Jestli si vzpomeneš, co to bylo za projekt a jaký jsi měl třeba při tom pocit, když jste tam šli? Ale úplně první projekt byl pro jednu pojišťovnu. A určitě nebyla o tom, my vám nesem inovaci, protože součástí inovací je, že na tu inovaci musíš přijít, ne že máš nápad a jdeš ho vyrobit. Mm-hmm. To už jsme zase zpátky v tom problému. A to bylo pro jednu pojišťovnu a v podstatě zadání bylo, byly 3 zadání, jak to udělat, aby se víc prodávalo na pobočkách, pak bylo, jak udělat, aby jsme byli první u nehody, a třetí bylo, jak zaujmout na internetu mladý. Mm-hmm. lidi, jak být relevantnější pro ně. A já do dneška si pamatuju, že s tím bylo strašného stresu, protože to bylo poprvé, kdy jsme zatím měli top management 20 lidí z té pojišťovny a vlastně jsme měli provést tím procesem, který jsme sami jako tenkrát jenom párkrát vyzkoušeli, a najednou to měl být prostě zážitek show prostě pro spoustu lidí. A na co jsi ptal vlastně? Takže to bylo spousta stresu, no. Tak a mě zajímalo vůbec jako ten první, co jste jim prodali, to jsi jako popsal. A předpokládám teda, že ten první byl úspěšný, protože si vidět na všech těch různých inovačních akcích a tak a pokračujete v tom procesu, funguje to. Tak jestli bychom se podívali na nějaký projekt, který za těch 5 let jako zůstal tobě osobně v hlavě, který tě bavil, a jestli by si na něm ukázal tu spolupráci, jak vy fungujete s tou firmou. Od nějakého začátku až do toho konce, a které jsou ty důležité fáze. Ale já nevím, jestli tenhle formát je úplně vhodný, ale já to zkusím teda. Jo.
Ale vlastně těch projektů bylo hodně. Oni mají často problém v tom, že jsou pod různými NDAčky. Takže jako tady je to hypotéka pro nějakou banku, tamhle je to půjčka s mobilním operátorem, tady je to prostě nějaký produkty, které jsou i B2B, třeba s IBMkou děláme na nějakých věcech už delší dobu. Ale jakoby řekl bych nejhezčí příklad, mám dva vlastně. Mm-hmm. Jo. Jeden byl design mobilního bankovnictví před řadou let pro jednu softwarovou firmu, která řekla, to pofrčí, ty mobily začínaly tenkrát. A já od vás chci design, který bude tak skvělý pro jakoby klienty těch bank, že ty banky to koupí. A tak jsme tenkrát vyrazili do terénu, snažili jsme se pochopit, co lidi řeší v souvislosti s mobilním, s financema v terénu v podstatě, což je mobil. Vytvořilo se asi 13 modulů, ty se zprototypovali, v konceptu nějak postavili. A pak jsme vyrazili do bank a prodávali jsme to jako koncept. Mm-hmm. V podstatě si to koupili během 2 měsíců. Česká spořitelna má dneska třeba platbu složenky pomocí foťáku. Už mají několik let. Tenkrát to Roman Ráš, který tenkrát šéfoval mobilnímu bankovnictví, si pamatuju, že k tomu řekl, no my o tom přemýšleli už 2 roky, o takovýchhle různých způsobech přes čárový kódy, ale takhle dotažený to nikdo ještě jako nepřinesl a jednoduchý přitom. Takže toť jedna. A druhá, to bych řekl, že jakoby je trochu o nějakým novým způsobu dělání věcí, který je strašně důležitý, protože my jsme se k tomu stejně dostali, ale pro mě ty korporace mají, nebo firmy vůbec, mají jeden velký problém. A to je to, že oni jedou ten svůj biznis. Oni jsou stroj na dělání peněz v nějakém jako oboru. Jo. A oni jsou v tom dobrý. A v podstatě nějaký stupeň inovace už pro ně je jakoby rušivej. Mm-hmm. Jakoby bere zdroje z toho core biznisu a vlastně většinou je to vidět, já nevím, že jsem mobilního operátora, a on si řekne, tak já udělám nějaký nový tarif, bude mi to stát pár měsíců práce a dokážu odhadnout, že mi to udělá tady tolik milionů jako v zisku. Mm-hmm. Jo? Nebo desítek možná. A proti tomu pak stojí nějaký nápad, který vám udělá letos minus 10, druhý rok minus 20 a pak třetí rok možná plus 5 a pak sice plus 100, ale za 4 roky a kdo ví jestli. A to je jakoby problém. Takovýhle věci, tohle jako extrém, jsou i jemnější problémy, ty firmy neumějí. Takže my jsme si řekli, to, co je důležité, je spojit ty dva světy. Pomoct těm firmám jak v té inkrementální inovaci, tak ale ve věcech, ve kterých oni neumějí, nemůžou, nemají zdroje, to riskantnější, tak jim pomoct tu věc postavit venku, tak aby je jako nebránila ten fokus. Takže takhle vznikl projekt třeba Levná tramvajenka, který vznikl na podzim loňského roku. Bylo to po spolupráci s jednou bankou, kde jsme řešili nějaký půjčkový produkty nový. A v podstatě tenhle vznik na insightu toho, že někteří lidi vydělávají tak málo, že nemají peníze na to, aby si kupovali levné věci. Mm-hmm. Což jsou právě třeba permanentky do MHD, kde vás roční permanentka stojí, tenkrát stála 4,5, teď stojí 3,5 tisíce, ale 12 měsíčních stojí 6,5 tisíce, takže máte 2 tisíce rozdíl na měsíčním tom. A z tohohle insightu vlastně postupně nějakým procesem vzniknul skrz nějaké iterace produkt, který jsme postavili u nás, investovali jsme ho z našich peněz, ten produkt vyrost do nějakého docela velkého počtu klientů a stále roste. A v podstatě v červnu do něj vstupoval investor s valuací celé té firmy, asi 15 milionů korun po 6 měsících práce. A vy jste v něm jako direct people, teda finančně? No teď je to jenom direct, aha, do té doby to jasně. Byl jenom direct people, ale protože už vlastně finanční potřeby toho projektu, protože to je v zásadě půjčkový produkt nějaký, už jako převyšovaly naše možnosti jako firmy, tak jsme samozřejmě potřebovali investora, který to, což jsme sehnali, našli. A ten projekt dál úspěšně roste. A tohle, a v podstatě v současnosti jednáme s nějakou bankou taky opět o tom, že by si ten produkt, až vyroste do nějaké velikosti, insourcovala zpátky a tohle je přesně ten model, který je to core, co my teď děláme a chceme dělat. Takže jim vyřešíte ty rizika. Možná já se podívám, jestli jsou nějaké otázky, jestli by si mohl říct nějaký inovace za poslední 2 roky český, který tě zaujaly. Ale já bych, jestli můžu, tak využiju toho, že jsme tady. Mm-hmm. A rád bych něco řekl k český inovaci ještě, jestli nebude proti. Mm-hmm.
Já bych chtěl pozvat všechny, kterým záleží na inovativnosti České republiky, chtěli by jí pomoct, aby se nám přihlásili, pozvali se nám. Protože připravujeme skvělý festival na březen. Honza Mašek ze 3MK ho tamhle bude dělat. Bude to týden inovací v celé Praze, předtím bude roadshow po celé České republice. Připravujeme teďka koncept komunikace příběhu inovátorů v Čechách ve čtyřech kategoriích: státní správa a sociální inovace, firemní inovace, startupy a věda a výzkum, takový ty technologické primární věci, ze kterých se něco dělá. Každý měsíc budeme vybírat nejlepšího, nejzajímavějšího inovátora, budeme s ním dělat rozhovor a publikovat to v médiích. A třetí věc je, budeme dělat činomat, což jsou dobrovolné projekty lidí, kteří chtějí pomáhat konkrétníma věcma zlepšovat tady to prostředí. Takže třeba PVC s Českou spořitelnou teďka dělají na inovačním slovníčku, který bude veřejně dostupný. Máme spoustu nápadů, na kterých chceme pracovat. Skvělý tým, už je kolem toho několik desítek lidí, už šestý rok na tom pracuje. Tak ale možná si řekneš nějakou webovku, kde se to následovat. Česká inovace.cz a ozvěte se nám, jestli si chcete někdo zapojit, přidat. Ať jste z médií, ať jste s firem. A kdo je pro tebe teda nějaký tam horký typ z lidí, o kterých si třeba nevěděl a je zajímavý inovátor? Z české inovace. Vůbec obecně v Čechách. Kdo je pro tebe takhle jako zajímavý člověk? Hele, kdybych teď řekl jedno jméno, tak bych někomu škodil. Protože já jsem čím dál víc překvapený, kolik jakoby lidí v různých oborech tady funguje a s jakým nasazením prostě vždycky mají nějakou konkrétní věc. Ať je to profesor Hejný, který tamhle prostě dělá úžasné věci s matematikou a já to sleduju zase na svý dceři, jak mění výuku matematiky. Ať jsou to systémové inovace typu Ashoka nebo Depositum Bonum nebo nějaký další nadace, který se snaží pomáhat jakoby vždycky v nějakém oboru té inovativnosti. Ať jsou to lidi ve firmách, který já za poslední roky jsem nadšený z toho, když vidím, jak český podnikatelé, a který nevím proč, prostě ty média udělali těm podnikatelům takovou medvědí službu, jak jako spoustě těch lidí jde doopravdy o to, aby se tady věci měnily k lepšímu. A jakým způsobem se nám je podaří zapojovat a vlastně spojovat i pod tou českou inovací. Dneska má česká inovace kolem třeba 30-40 sponzorů, který nás prostě podporují, aby jsme mohli fungovat. Takže nebudu říkat konkrétní jedno jméno, protože fakt já se vždycky potkám s dalším člověkem a koukám. Abychom se vrátili oklikou k tomu tématu. Korporace v Čechách umějí dělat ty inovace? Nebo já občas slyším, jako, že korporace neumějí inovace, že se jako v tom točíme. Kdyby si to jenom jako zhodnotil, dokážou to? Dobrá zpráva je, že chtějí. Dobře, se bojejí, to jsi říkal na začátku. Musí. Buď bojejí, nebo některý i opravdu chtějí. Což je taky dobrý. A jestli to umějí nebo ne, no, jakoby, jak jsem říkal, je to řemeslo. Jehož jakoby pravidla a postupy se teďka objevujou a je potřeba se ho učit. A z mý zkušenosti je to prostě roky, než si to člověk zažije a řada projektů. Takže z principu jde ještě otázka, jestli lidi v korporacích, anebo ty korporace. A ty lidi v těch korporacích se to naučí, jakoby, anebo už to umějí. Jo. Ale problém je, že systém těch korporací tomu vždycky bude bránit, protože on vždycky bude preferovat tu inkrementální inovaci, která má rychlý velký výsledky s malým rizikem brzo, což je o inkrementálních inovacích, které teda některý lidi podceňují, ale hold jako prostě na to v tom jsou nejvíc peněz. Že? Ten Gates taky vlastně vydělal nejvíc peněz na další verzi Microsoft Officeu, což není nikdy žádná řádová jako inovace. My se tak jako o inovacích bavíme tady o těch Uberech a Airbnb a všech těchto věcech velkých. Ale ty jsou vlastně strašně riskantní a nikdo nemluví o těch všech, který jako selhali, když to zkoušeli. A jestli tohle budou dělat korporace, no oni se o to snaží, ale teď třeba nedávno O2 zrušila Vairu, což byl její inkubátor. Když jsem se bavil s lidmi, kteří do toho viděli dovnitř, tak v podstatě jim došly nervy s tím, že ty startupy prostě mají horizont událostí 5-7 let, než tu věc postavíte, než se vybuduje a pokud jí nedáte nějaký synergický jakoby kick, kterou byste jí jako fakt jako popostrčili a necháte ty startupy, ať si bojují sami o svý místo na slunci, což oni tak dělali,
tak prostě hold to tak trvá, no. A jim došly nervy prostě, no. Nebo peníze, nebo něco takového. Dobrý, uvidíme. Takže bude to složitý bude, a podle mě to bude velký vývoj. Díky, že jsi přišel. To téma je tak široký a mohli bychom se tady bavit hodiny. Ty jsi skvěle vykopnul další věci, o kterých teda s dalšími hosty se pokusíme podívat hlouběji. Takže díky, že jsi přišel. S radostí. I po Nerozkách.